dnešním díle pořadu Relax po Česku se podíváme do Třeboně. Teď jsme se ubytovali v krásném švancemberském Seníku, což je penzion, ale Radka, majitelka, která je provozovatelkou krásné restaurace Pěšárna, tak už na nás čeká. Ahoj Radko. Čau. Ahoj Karle. Čau. Ahoj, kde Karle. Se teď nacházíme, prosím tě? Přímo pod Světem. Tady Rybník svět. Ano, v Třeboni. Tady nad námi. Tak jo, tak my se jdeme podívat do restaurace Pěšárna. Tak pojď, já takhle oběhnu tady s tebou. Hop. Radko, řekněme, proč Pěšárna? Pěšáci. Pěšáci co? Pěšáci třeboňští. To jsou ti, co se loví rybníky, tahají ty sítě a tady bývali dřív ubytovaní, když cestovali od jednoho rybníku k druhému při Vilovech. Aha, a ten seník to je? Seník je švancemberský seník, ano. To vlastně v podstatě má spojitost, tam opravdu byl původně seník, sušilo se seno, čili i v interiéru pokojí je obrázek, všim, jak to bylo, a vlastně tady veškerá větší panství patří Švancembergu. Prosím tě, u vás je tady toho strašně moc co ukazovat. Venku jsem cítil, že se něco grilluje, tak my se jdeme podívat teďkon s Radkou ven. Radko, kam teď jdeme? Jdeme tady do spodního traktu, tady toho celého komplexu, a to je Louka u Zlaté stoky. To je takové jako relaxační centrum, kde si můžou vyžít děti. Rodiče si můžou také užít, protože děti si hrají na hřišti. Mm-hmm. Rodiče můžou vychutnávat v klidu. Čili vlastně vy máte zakázáno v restauraci psy, zvířata a nesmí se tam kouřit. A tady je to vše dovoleno. Tady je všechno dovoleno. Takže nám grilluje krásně jehně, to máme tady vepředu. No jo, pozor, ale já tím, že jehničí nejím, Radko, tak já jsem tady něco našel. Hele, co to je tohleto? Co je tohle? Udírna. Udírna. Klobásy, vlastní výroby. Vlastní výroba. Uzený maso. Cigárka. Podívejte se na tu konzistenci. A to vůně. Voní. Voní hezky? Krásně. Uh-huh. Kouřit maky? Kousek, no. Určitě. Ještě k tomu patří hořčice a křen. Ano. Hmm. My jdeme pro hořčice a pro křen. Na to zavřel, to je zbytečné. Extrémky. Cože? No. Extrémky. Báječná. Radko, když se tady podívám kolem sebe, je tady nádherný prostředí, spousta vyžití pro děti, spousta vyžití jakoby pro celé rodiny. Řekni mi, kolik lidí se tady naraz vejde, že když tady koukneš na to posezení. K tomu posezení je 350. Tady tudy, když se půjde dolů, vlastně podél ty řeky, tak kam se dostaneme? To je stoka, trošku opravím, to je Zlatá to stoka. Není řeka? To není řeka. Aha, to je tady stoka. Tady máme jenom rybníky, je pak tady máme stoku. Aha, řeky ne. Velký skok. Takže když půjdete podél ty Zlaté stoky, tak dojdete na spodní část náměstí, přímo pod branu. Třeboně. Třeboně, potom. Jasně. A když se podíváme tímhletím směrem, tak tam vidíme vlastně švancemberský seník, což je penzion, kde jsme se ubytovali. Ano. A tam strávíme dnešní noc. Ano. A kromě vás tam může být ubytovaných 53 osob. Čili máte celkem kolik pokojů? Máme celkem v sekcích, máme to rozdělené na sekce. Sekci A, B, C. Ano. Sekce C má 6 pokojů, Bčko 5 pokojů, mm-hmm, a Ačko 4 pokoje. S tím, že sekce C je většinou dvoulůžkové. Ano. A pokračuje to Ačkem do 4 lůžkových apartmánů. Co to držíš v ruce? Jantarové pivo. Jaký? Jantarové. Jantarové to je speciál ze Znojma. Mm-hmm. Vyrobený na Velikonoce. Kromě toho máme ještě 11 a 12, pokud někdo nechce speciál. To je docela dobrý, čověče. Děkuju. Jsme ve vinotéce Radka, kterou jsme před 6 lety tady vybudovali. Nabídka kompletní zlovinských vín, i nějaká stáčená vínečka, posezení, plus nějaké delikatesky k vínečku a potom i možnost posezení venku. Klčinův sklípek. Pokud chcete degustaci vína, jste vítáni, až takové to motto, nikdo nemá sklep rybníku svět. My jsme se teďkom objednali dvě jídla, nějaký steak jsme se objednali a nějakou uzenou pečení se šťoupenými brambory. Jo, uzený mix. No a samozřejmě tady v Pěšárně se vaří výborně a já za chvíli dochutnám dvě jídla z jejich kuchyně. Koukáte na pořad Relax po Česku a dneska z Třeboně z Pěšárny. Dobrý den. Domácí pro mě? Děkuju. Děkuji. Děkujeme. Tak dobrou chuť přeju, Radko. Taky dobrou. Strašně moc děkuju za pozvání. Jsme rádi. No já taky, hele, teď mi kuchař říkal, že tady vaříte 40 až 80 jídel denně. A když máte sezonu, tak třeba i 200, když je tady akce. Ano. Je mazec. Je to mazec, ale. Jako to zvládají?
zvládají, ale někdy je to náročné. Já teda budu upřímný, já jsem teď na těch lidech i na tom Čišníkovi viděl už tu únavu. Tady je opravdu narváno a to ještě dneska večer čeká bál. Vinařský bál. Pátý vinařský. No bál. Tak my se tady samozřejmě taky zastavíme večer. Já vy se koukáte na pořad Relax po česku a dobrou chuť, pokud právě obědváte a nebo třeba večeříte. My se necháme chutnat. Děkujeme. Radko, kde se teď nacházíme? Teď se nacházíme zhruba tak asi 600 metrů od pěšárny. Ano. Směrem na Nové Hrady. Ano. Takže na Novohradské ulici a před švancebrským seníkem, který slouží jako ubytovací zařízení. Jasně. Ty jsi říkala, že to máte rozděleno A, B, C. Sekce, ano. Ano, a máte tam teda celkem kolik přesně toho ubytovat? 53 lůžek. 53 lůžek. Jenom se zeptám, to byl dřív opravdu seník? Ano, opravdu to byl seník, můžeme se pak podívat na pokoji, kde je i vlastně zarámovaný obrázek, tak jak to dřív bývalo. Muselo se zachovat vše tak, jak to bylo, to znamená v podstatě celý ten půdorys, byly to kopie, jakoby replika, protože když se začal rekonstruovat, tak vlastně celý ten komplex, včetně trámu, se vlastně musel zbořit, protože to bylo všechno prohnilé. Ono to vlastně v podstatě, než se začal rekonstruovat, tak to sloužilo spíše jakýsi doupě pro hašišáky a podobné věci. Ježiš, Až takhle. Pro bezdomovce a tak dále. My jsme teď asi tak si říkala 500 metrů, když půjdeme. Vzdušnou všadu je to kousek vlastně. Kousiček, no. Jo. Je to vlastně podle zlaté stoky jdeme a dojdeme sem. Jasně. Takže vlastně ten člověk, když se tady u vás ubytuje, tak v podstatě si na tu pěšárnu dojde na nějakou tu snídaní nebo oběd nebo večeři. Od snídaní přes polopenzi po večeři, případně může využít to kulturní nějaký Jasně. zábavní večer, tak jako bude bál dnes. Jasně. Tak už jsme na pokoji, tak tady na tomhletom pokoji dneska budu trávit noc, noc. Až přijdu z toho vinařského bálu z pěšárny, tak samozřejmě tady strávím asi zbytek noci a zítřejšího rána. Jinak, pokud vám maminka nabalila něco sebou, tak si můžete ohřát mikrovlnce, anebo si uvaříte na svém vlastním tady kuchyňském koutku, třeba i kávu. Takhle to tam je hezky vychytaný. Dnešní díl pořadu Relax po česku končí. Navštívili jsme Třeboně, krásný penzion Seník, ke kterému náleží restaurant Pěšárna. Proč Pěšárna? Přijďte se sem podívat, ochutnat jejich speciality a zjistíte, proč se mu říká Pěšárna. Samozřejmě, pokud se vám penzion líbil, tak ho navštivte. Je to na vás. Krásný zbytek dnešního večera. No a já se jdu podívat na vinařský bál. Byl jsem pozván. Tak hezký večer. Mějte se. Zatanči pro mé oči, zatanči a prchni nůž do mých zad. Ať můj šat, ať můj šat, ať můj šat na zemi skončí, ať můj šat.